Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Takže ještě jednou díky za vaši obrovskou podporu. No a v dnešní epizodě se pustíme do lovu buvolů. A vážení, jestli si myslíte, že už jste viděli všechno, tak v dnešní epizodě uvidíte něco, co jste podle mě pravděpodobně ještě vůbec nikdy v rámci Huntera neviděli. Takže určitě vydržte a dívejte se, protože dneska se mně podařilo objevit něco, co já jsem ještě nikdy neviděl a nikdy na žádném videu jsem to neviděl. Takže hele, pojďme a jdem na ty buvoly. Tady jsou ty stáda, ty bláho, ale já budu mít problém se k ním jako přiblížit. Hele, tady ho vidím, pořádnýho samca. Mám pocit, že... A myslím, že tady toto mě, no hele, tato mě zmerčila. Nevidím je dobře, mám je. A tady je jednička, 75. Jeden. A něco ještě. No něco tam padne. Ale už mě zbytek asi uběhl. Já jsem, tady jsem byl hodně blízko teda. Myslím si, že... Jo, ale leží tam, čověče, leží tam, dostal to dobře, kamarád, hajdalák. Pojďme na to, takže máme tady prvního a jestli jsem ho trefil dobře, tak to bude samozřejmě zlaťák, jo. Kde seš, kámo? Pojď, Asti, pojď, tady je. Já se tady podívám takhle dokola, jestli náhodou tady ještě něco není. Ne. Tak, pojďme na to, takže tady máme prvního buvola v dnešní epizodě, no a to bude asi dobrý. To bude dobrý klacek, no, dívej se, ten to dostal pěkně. Kolik na těch 93 metrů, já jsem si to dobře pamatoval, že jsou docela blízko. 1066 kilo. Výborný, škoda, že ta barva je běžná, ale na začátek, na rozstřel, moc pěkný buvol. Tak co, už se nám dostatečně uklidnilo to stádo, ale pojďme je trošku nalákat. Asti, ti si lehni. Lehni. Tak. Kde je máme? Tady už jdou hlídáci. Dívej se, tady je trojka, to mě nezajímá, ale co tady toto? Šestka, čtverka, no a šestka by nebyla marná, jakoby, jo. Co tady jde nahoře? Trojka, tady ta šestka, ta je dobrá. Tak pojď. Počkej, ty jsi teď se mě schovala tam za toho. Počkej. Jeden. A já už nikoho nedám, protože... Druhej, tak to bude ono, Tak pojďme kluci, pojďme. Teď jsem tady zase něco trefil, zase nějací buvoli. Jo, hele, tady tento tady leží. Já si myslím, že ta šestka ta padla normálně na místě, úplně... Hele, to je jasný, toto je její stopa krvavá a tady, tato bych se nebál říct, že tato zhasla v ohni. Jo, jasan, škoda, že to není zlaťáček, ale dobrá šestka, hele, to berem. A podle mě ještě i tady ten druhej, co jsem ho lízl, no, richtig, dívej se, zaběhu, pojď sem, Asti, stopa, pojď, hledej, kde je stopa, šups, kde je, utíkej. Tak, tady někde tímto směrem. OK, výborný. No, tak hele, na začátek jako toto bude nějaká úplná sušinka. Hledej, kde je? Ty se tady nějak, ty tady, dobrý. Já už jsem se lekl, tyjo, že ztratila... No, tady leží, OK. No a toto bude nějaká úplná sušinka. Já jsem tady ani se nedíval, co to je. Podle mě to tam byl nějaký běžící kolem. Rub ho, prásk. No, dívej se, to vidíš na těch... Tak, hej, pochválit. Dát pamlsek. Kam jsi utekl? Tak. Šups, dát pamlsek, pojď. Nic tam nehráb, ty tam hrábeš nějaký myši nebo něco. Tak, pojď, co to je? No, jak jsem říkal, sušinka pětka. OK, ale to nevadí, hele, na začátek, na rozstřel, výborný.
No, tady máme pěkný stádičko. Šestka, trojka, hele, trojka, to jsou takový chcípáčci, tady je pěkný místo celkově, dívej se, tady trojkovej buvol, trojkovej, tady ještě někde, tady je vzadu, jo, tady je další, ale jsme tady na tom jižním jezeře, tady dole, a i tady teda, hele, co nás to tady vábí, dokonce i tady tak blízko někde jelenec ušatej, ale pojďme tady po té, hele, tady tento samec by možná mohl být i s trochou štěstí zlaťák, čověče, protože ten zlaťák je od 131 a to mi, čověče, tam je to takový, já bych se nebál říct pade na pade. Pade na pade, pojďme blíž, ale jako rohy má parádní, to jako jo. Tady ještě není něco vpravo, ne, tak my jdem tady potom, tady to je jasný. Šups. Vyměníme náboj, změníme nástřel na 150. Tak, šups. No, tady já než se vždycky jako zmátořím, tak oni mě utečou, ale to nevadí, já si myslím, že ten jeden tam 100% to dostal. Tak, počkej. Pochválit. Když se znevo... Tak, pojďme na to. Já, je to zlaťák, 132,90, tak to byl teda těsně zlaťák, ty bráho, ale už máme druhého zlaťáka, hele, fajn, bezva, prima, tak to je dobrý, jasný. Jo, tak tady máme pěknýho, ty bláho, dívej se, 150 metrů. No, tak ty jsi to snad dostal dobře, kamaráde, holenku. 50, to je sedmičkovej, no kamaráde, ten je moc pěkný. Tak tebe si tam necháme, to jsem teda nečekal. No kam jdeš, kamaráde, už padni. Jo, teď padl. No ale ten se rozjel. A tady máme ještě jednoho na 300 metrů. Tak pojď. Ten to dostal z vrchu pěkně, ten tam bude mít pěkně tu ranu z vrchu. Doufám, že to byla dobře mířená rana. Radši dám ještě jednu potvrzovačku. Kde je? No, potvrzovačka už byla jako dobře mířená. OK, hele, tak pojďme na to. Tady to vypadá na docela slušný úlovky. Tady, no a tady jsou ještě potom vyběhli jelenci. A tady už se nám to zezadu, už se nám to tady z dálky pěkně bělá, tak já doufám, že toto bude, že toto nebude žádný kaky, ale že by to teda mohl být ten albín, jo? Protože ten jako vypadá hodně... Ježišmarja, co toto je? Prchej. Nemáš, ty máš štěstí, že já nemám náboje, kámo. Tady ještě jeden. Jo, pozor, tady do mě nějakej narazil. Teď máte štěstí. O, ježišmarja, tak tady to budu muset trošku vyklíčkovávat. Musím je mít... Ježišmarja, tři jsou na mě, nekecej, ty brďo. Tak utíkej dopředu, utíkej. Moje postavo, utíkej. Ty bláho, tak toto je hodně ostrý. Tak, přebíjíme. Ježišmarja, co toto je za tanec? Jeden odpadl, OK, jeden už je odpadlej. Tak. Ajajaj, a já jsem odpadl taky, her, nice. Neustřílel jsem je, ale tento, jo, oba dva taky odpadli, OK. Tak toto bylo hodně ostrý teda. Tak, pojďme tam. Ryc do brku, tak to jsem nezvládl, ale akce to byla hezká, škoda toho konce, že jsem to neustál, ale to nevadí. Já jenom doufám, že nám tam nezmizí, no ten, hlavně pro mě nejdůležitější tam ten bělák, jo, jinak je to jedno, ale OK. No, pojďme si to tady potvrdit, ať tady leží pěkně synchronizovaně, kluci, to snad není ani možný, tyjo. Tak pojďte, hoši, vyjdete teda na fotku.
to stát, ty bláho, tak pojďme na to. Šestka vysoká, no já jsem ho dal, a jestli jsem je trefil, tak jsem je dal moc ranama. Toto byla taky, nevadí, hele, nevadí. V té akci, jaké jsem byl, tak to berem tady trojka. Hele, dobrý, fajn, jo, to jako, ti tam spadli hezky, ale nicméně, pojďme konečně tady na tohoto. Páč to, tento bude zajímavý. Tak, pojď, co ty seš? A je to Albin, čeče, je to zlatý Albin, to snad není možný, výborný, tak ten je skvělej. Super, takže toho si vypreparuju. No, tak to je teda moc pěkný. OK, hele, takže máme nádhernýho Albina, ale pozor, to není to nej, co vás v dnešní epizodě čeká. Protože to teprve přijde. Pojďme si tady ještě potvrdit toho jednoho zlaťáka. Tady ještě musí být jeden. Asti, šups, kde je? Tady, už ho vidím. Tak ještě tady tohoto si potvrdíme, protože toto bude taky zlaťák. Že jo, a půjdem dál. Tak pojď kamaráde, ty jsi nám tady tak schoval. No hele, pěkný zlaťák. Hele, a dostal to, poprvé to dostal špatně, no ale to nevadí, hele, pěkný zlaťák. Tak, co pak tady máme? Hele, tady máme čtverkovýho buvola. A jo, tady, hele, kolik jich tady je, ty bláho, jednička, no devítka, osmička, nekec, co je to, tady jsou dva legendární, to nekecej, pozor, hoši, tak tady toto je asi nějaký zmatek, ne, tak tady máme legendárního 162 až 182 a tady 161 až 181. Tak to si děláš ze mě kozy. Takže tento má 1250 kg a tento má max. No tak to je hezký teda. Toto si musím, pánové, vyfotit, protože tady je jeden legendárka a tady je druhý legendárka, to bych nikdy nevěřil, ty brďo. To bych nikdy nevěřil a to se tam ještě nějaký bude skrývat. No tak, toto je stádičko. Tady máme mytickýho, druhýho, dva mytičtí, to snad není ani možný, tyjo. No tak to je, hoši, magické místo na té mapě. Tady, ty bláho, nekecej. Tak, dobře, tak teď se pojďme věnovat spíš tomu, jak je máme daleko. 1067 až 1250. 1067, 180, tento má o jeden bod víc, jako jo. Takže tady do toho to jdeme. Nevím, jestli se mě podaří střelit oba dva. Tak, takže, Canning Magnum, podívám se jenom, že tam mám opravdu toho Canninga. Záznam si nechci, kamarádko, inventář, jasně, je Canning. 150 metrů. Počkej. Ještě se malinko přiblížím, přece jenom. OK, to je vončo. Už asi oba dva netrefím, to by bylo hodně jako, to by byl jako, už bych byl hodně dobrý lovec, tak. Ne, toho jsem už nedal, toho druhýho. Tak. Zatím tam nic není, ale to je otázka jenom času. To je jenom otázka času a je to tam. Něco jsem trefil. No a co tady máme? Takže tady ho máme, ty bláho, ten má rožiska, to snad není možný. To snad není možný, ty brďo. Hele. Lehni. Počkej, ty mě tam stojíš špatně, tak. No, jako nevypadá špatně, pojďme teda potvrzovat úlovek. A je to tam, ty bláho, dívej se na toho pacholka, super. Tak to jako, to teda beru. Hoši, to beru, výborný, tak to je nádherný úlovek. No hele, takhle jsem si to představoval.
takhle jsem si to představoval, takže samozřejmě ten dáváme vypreparovat a přijímáme trofej. My jsme na tom stejném místě a samozřejmě, že tady ty diamantový buvolík nechat nechceme, ale bude otázka ho najít, čověče. Bude otázka ho najít, každopádně musí tady být ještě jeden. Tak, kde pak je kámoš? Tady, jako tam vidím nějak, no tam jsou vidět ti dva velcí paroháči, ale čověče, no jako jak to budem řešit? Jak to budem řešit tady tu situaci, to teda nevím. No je tam tuto věd, jo. Ten tam je stoprocentně, ale teď je otázka, jak se k tomu postavíme, protože předtím tady byli hezky vystavení, teď už to bude chtít nějakou taktiku. Co je tady toto? No toto je on, nekecej, takže on je tady dobře vystavený, kamaráde. On je tady pěkně, to jsou mýtičtí tamti, aha. No fajn, takže ty jdeš, kámo, ty jdeš, tady máme druhou šanci, jsme na tom stejném místě, jediný, co já jsem udělal, a to si můžete vždycky udělat taky, že jsem se vrátil zpátky tady na tu stanici, přetáhl jsem čas zpátky asi o hodinu a půl a šel jsem na to stejné místo a oni jsou tam prostě znovu, že jo, to je jasný. Tak, to je fajn, ty bláho, to je fajn. Tady ten první je 154 metrů, takže ten druhý je asi o 5 metrů dál a my teda, počkej, kolik on má ten druhý? 161 až 181, tak to bude nádherný jak diamant, protože ty diamanti mají, diamant je od 167, takže berem Kenninga, OK, to je prostě náhodička. Ne, ty dej hlavu dolů. Tak. A tam dostane ještě jeden. Tak, přebijeme. No a já si myslím, že fakt jako nemám strach. Jestli to byla dobře mířená střela, tak by tady měl vzniknout nějaký další tlak. Hledej a stí, hledej, tady někde musí být. Počkej, kam jdeš, holka? Hledej, stopa, šups. No, tady, tak, utíkej, stopa. No, tak to jsi zvědavej, co najdeš, holka? Teď jsi zvědavej, co nandeš, protože tady se začíná skvělovat k velkému zlomu v rámci této epizody. Tak co, máš tam něco nebo ne? Jo, něco tam leží. Super. Tak a teď jsi zvědavej, teď je hodně teda, no, tak to je. To je, holka, to je. No, jasán. No tak ten je, no nekecej. No tak toho jsem si musel samozřejmě vyfotit. A pojďme teda potvrzovat úlovek. No nekecej. Druhej diamant. No tak to je teda super. Haha, wow. OK, takže 172,30. Jak jsem říkal, o těch 167 jsou to vlastně ty diamanti. No a toto si vážení teda určitě zaslouží jako prostě like, takže určitě dejte like a jestli je tady 1000 hlídnutí, tak bych byl rád, kdyby tam bylo 1000 lajků, protože kdy uvidíš video, v kterým padnou dva legendární buvoli. Hele, tak to je fajn, to je hodně, hodně dobrý, pojď Asti. Pojďme si tady do lovecké trofejní budovy, do té výstavní super, umístit teda tu novou trofej, kterou jsme získali a to je legendární buvol, tady je na něho pěkně udělaný místo, no hele, ty bláho, jo, tady se to tak pěkně zasvětlí, takže už tady mám tři, jelenec, buvol a toto by měl být ten Axis, že jo? Ale když se podívám do toho záznam misi, uvidím to tam, myslím si, že jo, je to tady ta sbírka trofejí Fernando, počkej, tady, very nice, takhle. A mám už Axise, mám Jelence a mám Buvola. Hele, a dneska to teda fakt bylo mega, takže určitě budu rád, když dáte všichni palec nahoru, protože určitě jste, předpokládám, na 99% ještě nic takového neviděli, to znamená v jednom stádu vedle sebe dva legendární, ať jsou to jakýkoliv zvířata, tak to je hodně velká náhoda. Tak hele, budu rád, když dáte palec nahoru, no a uvidíme se někdy příště. Mějte se fajn a zatím čau.